Ben Mendelssohn. Já se zbavím. Na červeném koberci a Zuzana Donutilová, aktuálně na číslice 15. Eliška Balcerová, Tatiana Vilhelmová, Vojtěch Dyk. You can see the world you brought to life. What are you waiting for? Filmový mejdan začíná! Tušického světlo z jedný holky, tak mi teď za to vynadej. Zima promarněný holky, dlouhé. Do krásek stromů padá déšť. Zbývaj roky, asi nemohou jít. Po placu mi zaproké. Do vrásek stromů padá déšť. Poslední dny, hodiny, před smečkou říckejců a její úřadu ti posílá lásu, co říčovala. Nevíde svoboty ostrostí na říči svobody spí. Dobrý večer, Karlovy Vary. Good evening, Karlovy Vary. Tohle je opravdu neuvěřitelné. Ono to možná slýcháte v rámci tohoto 50. ročníku často, ale dovolte ještě jednou. Dneska je vás tady 6.
to say. One thing only. Da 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 da. Look, I've been around making movies for a very long time. Já už točím filmy hodně dlouho. I've never seen anything like this. Něco takového jsem ještě neviděl. You know, when we made this movie, I think it was 25 years ago. We just celebrated the 25th anniversary of this film. And Julia and I got together with Gary Marshall, the director, and a few of the other actors, and we reminisced about this. And all the memories were about how sweet the experience was making this film. And it was a small film. You know, we had no great expectations about this. We loved each other very much. Julia and I were really, really close. Gary Marshall was a wonderful, wonderful director who knew how to do this kind of movie. And everything about it had a bit of a magic feel. 20 lety právě jsme oslavovali 25. výročí. A my jsme se všichni sešli s Julie, s Garym Marshallem, což byl režisér filmu, a vzpomínali jsme. A většina těch vzpomínek se týkala toho, jak krásná, milá zkušenost to byla. Víte, to byl takový malý film, my jsme nic velkého nečekali. Měli jsme se všichni rádi, my jsme si byli s Julie hodně blízko. Gary Marshall byl skvělý režisér, který přesně ví, jak natočit tento typ filmu. Bylo to takové magické, připadali jsme si jako v nějaké bublině. A vůbec jsme netušili, že tento film osloví tolik lidí. And everyone's so young out there. This is a really young audience too. This is past your bedtime. Vidím tady tolik krásných tváří, vy jste nádherní, vy jste úžasní a jste všichni tak mladí. To jsou opravdu mladí diváci. Neměli byste už být v posteli? So listen, I love you all. I'm so glad that this movie touches you and it means something to you. And really it's really great that you're seeing this with a big community like this and that you'll enjoy it together and maybe at the end of it you'll hug the person next to you and feel even more love and joy than you feel right now. So I love you all. Enjoy the movie. She rescues him right back.